Za pár dní se otevře Endimenze a já pořád nemám dostatek Breeze rodů, zlata na zlatý jabka a hlavně Ender Perly. Právě Ender Perly budou během Endfightu tou nejdůležitější věcí, protože když mě drak nebo někdo z enemies chodí do Voidu, budou to právě oni, co mi můžou zachránit život. Proto jsem vyhledal nejbližší Troll Chamber a začal jsem farmit Breeze rody. Později jsem se přesunul do Nedru, kde je velice jednoduchý najít zlato a hlavně Endermany. Jo, jen tak mimochodem, když jsem tady sletěl do té lávy, tak se nedivte, já jsem byl taky sám zmatený, že pod lávou vidím. Perel. Potřebuji ještě pro Nexres. Nexres si nepřijde jen tak jako dofarmit věci. Nepřijdeme? Teď, když už jsem měl zlaté jablka, Breeze rody, Ender Perly, zbývala poslední příprava. Uvařit poušny pro mě a Nexres. Tohle by měly být poslední přípravy na Endfight. Doufám, že je všechno v pořádku. Během chvilky byla příprava pouště dokončena a bylo jich dost. Poté jsem se odpojil a šel jsem se konečně pořádně prospat. Když jsem se po delší době připojil, tak mě přivítal hráč Nexres, který pracoval na basece. Čau. Welcome back, jenom teď skodím farmičku. No, já ti něco tady ukážu. Jo, jsem tady udělal pár změn. Hele, věc číslo 1. Máme tady dlouhý potky. Nice. Se jako určitě hoděj do fightu, ať se nemusíš každou chvíli potovat. To je lepší než ty dlouhý, protože... Myslel jsi dvojkový, viď? Jako, jako je to fajn. Ale ty dvojkový dávají víc damage, ale hodí se to do dalších fightů, že... že se nemusíš potovat každou chvíli. Jo, a ještě, tě musím... Jo. A pojď. Tady jsem poupravil XP farmu a padají z toho kubweby, což je hodně OP na fighty a potom, tak si z toho můžeme dělat. Jo. A můžeme si z toho dělat potom i nějaký jako ze stringu potom postele, kdybychom chtěli těžit ještě netherite a tak. Okay, nice. S těma nejlepšíma hráčema na tomhle serveru.
Haha, ty já jako cením, konečně nebudu muset potovat každou minutu a budu mít i pavučiny do fightu, což je velice fajn. Tyjo, víš, Nexeres, ty poušny a XP farma jsou jako super, ale včera v tom fightu proti Gomexovi. Kde je Nexeres? Já nemám helmu. Nexeres. Mi došlo, že nám to bude k ničemu, pokud v tom endu padnu hnedka po prvním fightu. Jak to myslíš, když máš bír dobrý, poušny máš, všechno máš? Máš mejsky, úplně nejlepší armor. Já si myslím, že jen tak nepadne. Jako jo, kýry sice mám, ale skill si nevykraftím. Protože když na mě Gomex minule naběhnul, jsem byl úplně marnej. Kdybys tam nebyl, přišel bych o svůj první život. Nechci být ten, koho musíš zachraňovat. Chci, abys mě trénoval. Nauč mě bojovat se štítem a mečem, tak jako to umíš ty. OK. Ale bojovat se štítem není jen o pasivitě, je to o timingu a když uděláš chybu se štítem, dostaneš critical, co tě pošle hnedka na respawn. Právě proto potřebuji, abys mě trénoval. OK, tak to nějak vymyslíme. Pojď, uděláme si nějaký dřevěný meče a sekery a budeme trénovat PvP. Jo, by jsem šel tam dolů. OK, hele, tak budeme jakoby vůbec jak bych chtěl jako kombo, takhle třeba. No, Dělal bych to úplně jednoduše. Ten first hit samozřejmě jako critical se občas vyplatí, ale se štítem to jakoby můžeš udělat, ale celkově když nemáš štít, tak je lepší prostě udělat, myslím si, že to umíš, že prostě jakoby estabneš. Že jakmile tě můžu hitnout, tak prostě jakoby takhle estabnu. jakože tapnu Esko po tom, co Yes, tě hitnu, takže takhle vlastně. Yes, jo, tak vlastně dal 2 hity, ani jsem OK. No a další věc, samozřejmě do toho dávat kritikaly. Kritikaly se nejvíce se vyplatí, když dáš třeba aspoň 2 hity kombo a potom prostě solíš kritikaly už, no. Takže vlastně vesměs v tu chvíli, co získám ten první hit, když nastřelil proti mě, tak pak mám switchnout na critical. Yes, aspoň jeden, občas se dají dát 2 a když máš, potom využíváš štít, tak určitě ty 2 jako se dají dát úplně na pohodu. A já dělám ještě takovou prasárnu, když už jsme tady u toho štítu. Tak já jdu first hit, že většinou takhle bloknu štítem, což se dá predikovat. Samozřejmě to měním potom podle stylu toho, jak jakože když jdeš na critical, takže když jdeš na critical, tak prvně dáš ten štít jakoby v tom letu, ať nedostaneš ten knockback do zádu. Yes, protože že jo, když teďka jakoby pojď do mě, dejme tomu. A já, jo, tak zrovna mi to ten štít nedalo, bomba. Jo, a vidíš, a já ti takhle potom můžu přijat jo. Vidím to v tom. Což ty kryty jsou prostě OP. Prostě teď to musíš nějakým způsobem nakombinovat. Já to kombinuju tak, že ten first hit, buď to už jdu rovnou se štítem, a nebo samozřejmě podle playstylu hráče, že vždycky to máš právě, jakoby buď to jdu takhle hnedka tím prvním, že dávám štít a dávám hit, abych si sebral ten first hit a ty jsi mě nehitnul mezi tím, a potom když mám ten first hit, už začnu krytovat. A nebo to udělám tak, že se nechám třeba 2krát nahitovat, počkám si na to kombo a potom ten štít používám hlavně jako aby se dostal z toho komba? Jo. No buď to můžeš, ale samozřejmě záleží, jak člověk umí hrát jako tu sekeru. Takže vesměs, když já jdu na to kombíčko teda, takže mám jakoby estabovat a když jdu na ten crit, tak tam chci hodit ten štít při tom výskoku. Yes, ideálně. Samozřejmě ty potom můžeš ten štít dělat i mezi těma hitama, že takhle prostě, že jo, jenom... Jo, jasně, už. Vždycky po hitu ono se tím zpomalíš a potom nemusíš používat třeba ani ten estab a ty dáš hit, štít a jakoby zastavíš se pomocí toho, že ten štít můžeš používat i dobře na movement. Jo, jakože ten... A používáš ten štít taky, takže když nemáš nabitý meč a děláš takový ty kryty, že ho máš po tu dobu, než nemáš nabitý ten meč, ten cooldown. Yes. Jo, takže vlastně... Jo, jasný. Tomu jako zničit ten shield, tak ten shield jako ideálně chceš zničit v tu chvíli, kdy vidíš ten shield, ale je to často i o predikci, že jo, někdo ten štít vyloženě spamuje, tím pádem to prostě se snažíš hitnout to a vlastně jediný, co můžeš udělat, nebo
to asi víš, jo, že to prostě, že máš, že třeba držíš štít, hituješ normálně mečem a ty přitom, když hitneš tím mečem, tak můžeš switchnout na sekeru. A tak to se vyplatí. To je actually... No platí, protože když už nedáš ten hit tím mečem, tak minimálně dáš hit tou sekerou a ta sekera většinou, jo, samozřejmě podle toho, jestli víš, že má ten hráč shield, ale většinou ho proti tobě má a prostě to jenom switchneš. A takže to je vlastně... I tak bys mu dal jakoby hit a jemu to zruší kombíčko, i ten hit tou sekerou. Jo, takže ale vlastně... nedá mu to damage moc. To ne, ale potom zase můžeš, že jo, jít na další hity pomocí toho. Jo. Tohle. Jo, a potom můžeš ty baitit, že jo, že víš, že ten člověk že má sekeru a že tě často krekuje, tak ty prostě můžeš baitit, že on tě jde hitovat, že jo, ty máš ten štít a vždycky ho na chvíli pustíš. Jo. Potom zase ho dáš zpátky a ty ho tím nabejtíš, on se bude soustředit na to, aby ti rutnul ten shield a mezi tím, co ho bejtíš, tak ty už mu dáváš 2 kritikaly a on nebude, ty třeba dáš 2 kritikaly bez toho, aniž by tam ten tak byl, tak jdem to zkusit prostě. A teďka jsem třeba udělal to, že jsem tě odpinknul, viděl jsem, že budeš dávat štít, že jsem ti dal hit a hnedka jsem to switchnul na tu sekeru, abych ti ten shield disable. Ale ty jsi hodně dobrý v tom. Samozřejmě ještě můžeš používat u toho, tak nemám meč. Ještě dobrá věc jako na movement je určitě, mám sežral, jsem nechtěl, je určitě shift, protože ten shift dá ti to menší knockback, když tě ten člověk knockbackne, tím pádem mu většinou zrušíš to kombo a hlavně ty můžeš jít, že jdeš do strany na hit, jestli si pamatuješ z 1.8, takže ho tam schodil pro první hit většinou tím, že schodil takhle po straně, že zdržel Ačko a dvojitý Včko. Jo. Ty potom můžeš udělat to, že takhle běžíš na týpečka a dáš shift přesně v tom hitu. Jo, takže vlastně jdu takhle na tebe a takhle. Yes. A to já tě absolutně nehitnu, že za prvý ty mě zrušíš to, že jdeš do té strany, tím pádem já predikuju to, že půjdeš do té strany a mířím do té strany, ty se zastavíš, tím pádem potom seš na jiném bloku. Jo, a ještě ten crouch mi posune hitboxy trošku níž, ne? Jo. Okay. To je ti právě hitbox. Takže... Hezky. Přesně musíš využít prostě toho času, kdy... Teď jsem se třeba tím shiftem dostal přes ten... Nice. I get it. Ale já nepoužívám ten štít tolik. A teď jsem tě nabejtil. Jo. Já myslím, že mám poučiny z nějakého důvodu. A prosím tě. Takže já chci držet štít. Jo, tohle. Ok, tak teďka ti to měl kreknout shield a ono. Pan má poučiny. Mám. Jasný. Ještě aby ne, když na to mám. Dobrý, chápu to. To dává smysl, ale to už je jenom asi o tom to zkoušet a trénovat si to. To trénovat, no. Nejlepší asi kity, jako na kterých se naučíš, jsou prostě Diamond SMP. Jo. Tam máš i ten shield, nebo ještě OP SMP, nebo prostě to s netherite. Tam se to taky dá, ale tam je netheriteovém armoru to funguje trochu jinak, že tam máš knockbackovej ten meč a ten dává trošku jiný knockback, než dává klasický hit v Minecraftu. Jo. Ale jako chová se to dost podobně, ale to prostě tak ještě bych dal jeden zkušební fight a... Můžem. A myslím si, že to budeme se trénovat na serverech, ne úplně tady. Teďka jsem třeba šel pardon. Pohodě. Spoučeny nebudeme používat. Už jsem já ji viděl. Pavuči. Okay, a teď jsi mě dal prostě pěkný kryty, teďka že jsem ti zničil hnedka ten štít a hnedka šel aggro. Což je dobře, protože já jsem ho taky v tu chvíli neměl. Jen ty hezky děláš už disable, tam spíš jediný co vidím u tebe jako chybu.
Je to, že ty dokud ten štít já nevytáhnu, tak ty ho nepoužíváš. A to je podle mě škoda. Já chápu, že dejme tomu to můžeš vejtit na to a čekáš si, než mě ten štít disableš a pak ho začneš používat. To je to, že z té 1.8 já nejsem zvyklý na ten štít. Že já na něj zapomínám. Já prostě vím, že ho mám, ale zapomínám na něj a v tu chvíli ty, když ho použiješ, tak já si uvědomím, a jo, vlastně, Jo, já mám tak štít. si to uvědomíš. Jo, chápu. Jo, Tak ale je to občas tak mývám. Ale je lepší jakoby ho používat i sám od sebe. takové plány. Kolik máš Enderbeda? 11. A když mě 2, 3. Máš v Enderbeně nočeply? Máme u sebe v bandu. Já jsem Je ticho. Tral Chambrech hledával Winbursty, když si nebyl na serveru online. A povedlo se mi nafarmit strašně moc nočeplů, padl mi teda jenom jeden Winburst. Ale nafarmil jsem hodně nočeplů, ale jenom kusíček už. A já to asi nemám ani eye open. Ten portál je zapnutý. Tyjo, Trident guys, to může padnout Trident. Padl? Mám? OK. Tak to švihni asi do Enderbedy, jestli máš. Switchneš si za netrimové, nebo... Máš druhý set, kdyby cokoliv. No nechám se opady. Jo, ok. Nemám. Tak co? Už tam někdo skočil, Už tam někdo skočil, tak já se rychle... Špatný, to. Neber mi tohle, prosím. Invis. Hodím dvojkový. Hodíš mi pavučiny. Dík, jdem. Tak 3, Držím 2, perlu. 1, pojď. Kde seš? Halo, už tady někdo je. Go Max Team. Go Max Team. No Max Team, ok. Já vůbec potno. Ne. Já nic takového nemám. Dík. Počkejte chlapi, nedáme si groupku. On má invis, to není fér. On má všechno. Já mám tak maximálně naštvanýho Endermana na mě. Ty piče, co se tady děje, ty vole? Bacha, on má... To je jako problém. Je tady víc investí. Problém toto. Pak tady je víc. Já už vidím, jak mi Vojta dropne. Jakože silně mi Vojta dropne. Já nebudu tolik mejsovat. Bacha, Já go nebudu Max. tolik mejsovat, tak teď mi dostane mejsku, kámo. To jsem nemejsal, já. To nikdy ne, aha. Já vůbec nevím cheesy, který ty seš, to je fakt píč. Říkám, že Vojta mejsku tě dropne, jakože. Kolik těch lidí je do prdele. Dost. Hlavně všichni umí spírovat. Budu spírovat, kámo. Tak ještě, že mám Jen ten pravý Uh. chlapáci Tady jdou jsou, s tady mečem. jsou fajtové banky. Já jsme tady kluci, to je nice. Je to. Popnu! Debil, Já to vysnu. Pěkně. No fakt, co chytrý. Jo, tam to se dá vybaká, to šíří. Proč mám slow falling? Miku skoro dead! Já misu, pane Miku! Jaha. Pěkný šít. To nemáš slow falling. Cože? Jo! To je nefér, že já jsem jedinej bez mejsku, prostě mejsku někam. Hrozně moc lidí. A Endermanu, to je všeho moc. No tak GG.
Takový kousek. Kde seš? Low? Já nemám hunger, ty máš takový štěstí. Já tady asi umřu, pomoc. Proč to vypadají? Mejstoval Enderman, já už mám skýzy. Tak já jsem tady. Jo, bych nechtěl, no. Ale ten druhý má low. Když ho dropneš, máš mejsku, bro. Lenže ten... Jo, oni perly. Počkej! Ahoj Tyron, co tady děláš v tom endfightu? Jsi můj soused. Pomáhám ti. Tam nedostáš ty perle. Pomáhám ti. Jsem tak špatný. Beru zpět. Celkem. Zexal umřel? No tak celé ve vojdu někdo. Double base. Co se děje? Jsem Výborný. špatný. Já taky, no. Já taky. Jo, ty bys byl dead. Na tebe furt neskáčou 3 lidi s mejskou. Kde je ten tým? Nejsou Enderman. Kurva. Kámo, to je píčovina, hrozná sračka. Proč jsi po mně, to je vyprcanej. Ne, vůbec. Máš potky? Ne. Pan? Kamo, proč ten drak mě griefuje? Taky bych například podělal. Pane Zechcal! Běžím. Jo, dobrý, mám ho. Je nagrovaný na mě. Tak já mej svým teammate. Nexer S, to bylo kritický. Dobrý. Má pak někdo ty XP lahvičky? To po tobě. Já jsem špatný. Jo, mě dávají víc zabrat některý endermeni než hráči. Taky. Mejsku, ty begu. Myslíš, že se stala? Kde je teammate? Berlut. Mám mejsku. Mám jeho mejsku. Tak jdu. Já hitnu toho endermana, mě je zle. Jo, je tady. Vole. To tak bude. Jsou zastaveny. Proč týpek jde do fajtu? To nebylo. Nemáš záčničku? Kámo! Cheesecake jsi dostal teďka ten podle mě. Nexer S? Ano. Help? Zechcel, jde po mně. Já nejsem Zechcal. Nech se Hero pověde. Okay. Pohodě, pohodě. Vidím to. Ale to je můj kámoš. Je to Judraka. Ne, promiň, já jsem tady. Další down. Nexer S, jak seš na tom? Jsi tady zjevil. To je něčí. To je nepozorný. Já hitnu Endermana. No to je divek, to dělal celkem. Je. Němko, pojď sem. Tady máš to tam aspoň. Já taky úplně ne, mě došli jen charge. Dej toho Duma, on je dobrý. Já letím do...
Teres, jak ještě na tom? Dobrý, dal jsem mu. On hází Pearl Wind Charge. Já jsem si říkal, že jsem to Popnul, nemá fotky. Jde. Pop, další. Já se portu do tebe. Já hitnu draka Mason. Čau. Ahoj. Se hlavně za chvíli rozbije armor. Třeba a jo. To je actually good point. Ty, to bylo. Proti mě fakt ten hraje taky. Dobrý, já nemám. Ty nemáš. No, to se ti nedivím. Ty máš takový štěstí. Ne, já mám ping 104, to je moje štěstí. Ty máš mejsku, kde jsi ukradl mejsku, koho si dropnul? Nemám mejsku. Je týpek, který Endra, vajíčko. Jsem já to za... Jo, sorry. dropni ho. Ne! Kde je to vajíčko spíčený? Jo. Kde je to vajíčko? Tady. Já nemám pickaxe Finvu. Já mám. Dead! Hezky. Kde je to Kde je to vajíčko? vajíčko? Tady. Máš ho. Mám ho. Nice. Já jsem vzal i ty XPčka z draka, mě to opravilo celý armor. Dead. Už to jenom tady docinkat. Go Max! Já ti to vrátím za ten poslední fight. Lidsko se tady zavede, nekonečně? Jo, tady. No jasný, že full diamond týpek má mejsku. Pecka. Oj, double mace. Dead! Hezky. Dead? Nebo dostal pop? Nice! A ente náš, ještě mlicko zbývá. Ne, čízák Aura Farm. Dead. Dneska v Endu stál celý server proti nám, ale ten fight jsme kompletně ovládli. Můj štít mě podržel v tom největším chaosu a moje mejska dneska psala historii. Ty popy tam padaly jeden za druhým a nikdo neměl šanci. Je vidět, jak moc jsme se posunuli. Dračí vejce je naše a všem týmům jsme jasně ukázali, že se s námi odteď musí počítat. Ohledně tohle zmatený, ale asi ne. Je můj soused, bro. Ten mi prodává sniffsneak. Kolik jsi popnul to tomu za to? Nebo o kolik životů jsi přišel? O jeden život, ale bez totem. Já jsem popnul jeden totem. Bacha, půjdou po nás. Připrav se na fight, já už nemám poušnej u sebe, jakože Finvu. Budu možná hledat, jo. Víš, já jsem jezdím na farmu Shulkerboxe a pak si do toho dojdu. A pofarmím ty Shulkershell. Letím.
Nice. Jenom slyším ten tvůj bezerník. Jo, já jsem tady, třeba jsem měl propast 200 bloků a byl tam bosterůvek a na tom bosterůvku jsem dal Bunnyho. OK. Já flyu pomocí Winchargeu teda. Takže se jako docela risky, ale dobré. Já jako taky pomocí Winchargeu, ale další. A tak já mám dobrý to, že já umím takový to, že jsem Winchargenu nahoru s Elytrou, takže jsem nahoře. A pak hodím perlu a... Mně to jako většinou taky jde, ale... Perlu Wincharge nad sebe. Hala, mám 12 sharp. Protection 4, Unbreaking 3, ale Curse of Binding. A mám ten trim? Let's go. Taky mám ten teda. Třeba zabít Jo, tak já tady strašně riskuju bez těch raketek, jako to, co tady provádím, to je... Nexeres pak už odpojil server, takže jsem se soustředil na to, abych získal Shulker Shelly. Nemá. Nevadí. Tady dofarmem ty Shulkery. Nice. Myslím, že z tebe padá ten. Jsme naštěstí taky. Máš štěstí. Yes, hitněte mě všichni. No way. Let's go. Když už jsem měl dostatek Shulker Shellu, tak jsem se vydal do basky si uspořádat svoji Enderbednu. Já jsem tam přišel, ty jsi ho tam fightil, nebo někdo ho tam fightil, a já jsem byl jako, že helme se Gomex, zasekli v pauči a 3 lidi ho tam kritovali, ne? Jo, Tak jsem... Breeze Roc. Tak jsem přišel, omylem jsem spadl do té paučiny, kde byl přímo on. Tak jsem, já se koukal. tak první, co jsem si řekl, prostě fuck it, tak jsem tam položil prostě belík s vodou a týpek naštěstí mohl utíct. Akorát co pak nečekal bylo to, že jsem na něj skočil s mejskou. Konečně jsem měl dostatek Shulker Boxu, abych si uspořádal svůj Enderbednu přesně podle mých představ. A měl jsem dostatek jíru na další fighty. Tady. Dnešek byl pro mě a Nexerese Big W. Povedlo se nám vyhrát endfight, získat dračí vejce, získat elitry a hlavně Shulker Boxy. Jestli se ti video líbilo, tak nezapomeň hodit odběr, like a vidíme se příště. Zatím čau!